い。Dobře, tak se soustředit tady na to, jo? Že nebudeš tady, tady prostě, a že budeš tady. Jo, a když to bude, takhle, tak já bych se chtěl dostat sem. Jo, jedno dostíme. A ještě je tam jedna zásadní věc. Ten odraz na té hraně musíš udělat v podstatě, až když se nažíš, nemá cenu, že to může dělat.